Tome, tak tohle se povedlo. Všichni politici ve městě se nás bojí a jdou nám na ruku. Nikdo nechce dopadnout jako pan radní. To byla čistá práce, Tome. Ale to nestačí. Teď musíme Morela zbavit jeho pravé ruky. Jeho bratra, Sergio Morela juniora. Sergio má kontrolu nad odbory ve městě. Jeho hlavním trumfem jsou odbory přístavních dělníků, díky kterým prakticky kontroluje veškerý import do města. Když ho zabijeme, připravíme Morelovu organizaci o velkou část příjmů. Možná bych věděl, jak na to, pan. Sergio často tráví svůj čas v restauraci Italian Garden. V restauraci je telefon a přes ulici telefonní budka. Ty, Tome, půjdeš do budky a zavoláš do restaurace, že chceš Sergio k telefonu. Já se zatím postavím s Thompsonem před restauraci a jak dojde k telefonu, oddělám ho. Pak už musíme jen rychle utíkat do auta a ujet. Co vy na to? No, to telefonování bych snad ještě zvládnu. Tak jen do toho, chlapci. Vincenzo vám dá zbraně. Zdarec lidi, já vás tady vítám u Bastarda se štěstím, no a to je ta největší, nejobsáhlejší mise, na kterou jsme se všichni samozřejmě těšili. No a nejdřív si teda zajdeme za Vincentem pro zbraně, počkáme tady na Paulího, nebo nevím, jestli úplně musíme čekat, ale zajdeme si za Vincentem pro zbraně, pak si pobereme auto a povíme si víc, dámy a pánové, takže... Vincenzo, potřebovali bychom Thompson a nějakou pistoli pro Toma. OK. Tady to je, chlapci, ať se vám daří. Díky. Tak já si tady vezmu teda tu bouchačku, tu rovnou schovám, ještě musím rychle za Ralfem. Hele, mu tady zavřu dveře před ksichtem, ne, nezavřu, tak nic, škoda, nevadí, nestihl jsem to. Rychle za Ralfem. Nazdar, Ralfe, potřebujeme auto. Mám tady novej teraplán. Je to poctivý velký bytelný auto. Bude se ti líbit, Paulí. Má novej typ zámku, ale když je člověk šikovnej, není žádný problém ho otevřít. Stačí takhle šikovně pěkně zastrčit a jak to cvakne, máš vyhráno. Paráda, tak jedeme to, Tome! Super, otevřu si to auto a sednu a jedeme. No, určitě se asi divíte, dámy a pánové, proč vyšla teďka Mafie dvakrát po sobě a bude vycházet dál Mafie po sobě, že nebude vycházet Fazmofobie, to tím. Já jsem tak nějak uznal za vhodný, že jako Fazmofobie už by mohla taky skončit, protože se na mém kanále netočí nic jiného než Fazmofobie a Mafie, tak jsem řekl, že teda jako Fazmofobii ukončím, protože teďka vlastně přijde série Need for Speed, kterou jste si vyhlasovali. Takže, abych zase jako netočil úplně tři hry dohromady, jako nechci říkat, že tu Fazmofobii úplně zruším, to ne, jednou za čas prostě to video třeba vyjde, ale nebude to aktivní, že prostě nebudu vydávat každý den, vydám třeba jedno video za 14 dní, prostě jak se mi bude chtít, no. Takže tak asi k Fazmofobii, no a teď zpátky k Mafii. Koukal jsem, že všichni ke mně chodíte v rámci Mafie a já jsem našel takový zajímavý mod, dámy a pánové, našel jsem Rise and Fall mod a vypadá to hodně zajímavě, takže schválně ještě mi napište do komentářů, jestli byste chtěli vidět ten mod. Já se pro vás, když tak ho pokusím sehnat a natočit. OK, já se teď postavím před tu hospodu a ty zavolej z támhle tý budky, že chceš mluvit se Sergem. Hned jak ho udělám, naskoč do auta a počkej na mě a pak co nejrychleji zmizím. Jasně. Tak, teď už Paulí se vykecal a my zavoláme. Zim. Chtěl bych mluvit s panem Sergio Morelem. Moment. Bohužel pan Morelo tady dnes není. Zkuste to...
kurva, Pauli! To prdele, Paul, to není on! Zdrej, Morello tam není! Ouch. Počkej, já se tady vytáhnu kolta a zkusíme pokropit, dámy a pánové. Dobře, asi se mi to úplně nedaří je kropit, ale to nevadí. Nevadí. Oni vystoupí stejně, podle mě. Tak, ten vystoupil. Tamhle ten je taky venku, toho taky můžu kropnout. Tamhle je vevnitř. Dělej, Paulí, vylez. Chceš mi pomoct, Paulí, dělej, sundej ho tím Thompsonem, máš Thompsona, rozsekej ho. Dobrý, ten je dole. Já bych si mohl zkusit vzít, on tam má kolta, takže toho si vemu. Kolta si vemu. Tady vykropím tohodle s tím Thompsonem, doufám, že to jsou všichni, ne, nejsou to, ne! Umři. Dobrý. Můžeme jet. Já doufám, že mi neprostřelili nádrž, ale vypadá to, že asi ne. Že to vypadalo jako dolů. Mě se tady jenom prostě s nima nechtělo nějak extra nahánět, a protože to by bylo na dlouho. Mně se líbí to, že přijeli policajti až teďka, za celou dobu vůbec nic, tady se kropilo, střílelo a policajti si tady jedou, jako by se nechumelilo, vůbec nic se neděje. Ještě tam odbočej doleva. To jsou košťata. No, my to vezmeme do Salieriho baru, dámy a pánové, a uvidím, jestli toho bastarda se štěstím nechám jako jednu epizodu, a nebo jestli to třeba rozpartuju na dvě. To se ještě nechte překvapit. Do prdele, ne, Bengáči. To jsem úplně nechtěl. To se posralo, to se hodně posralo. Já doufám, že mě nebudou ramovat, budou mě ramovat, to jsou košťata. Dámy a pánové, pomožte mi. Já vím, že byste rádi mi pomohli nebo poradili, ale... Pomoc! No, tak tohle jsem si vždycky přál, aby mě tady začali takhle nahánět Bengáči, to jsem posral úplně nejvíc. Jo, pecka, rozsekali se. Ne, oni jsou zpátky na kolách. No do prdele. Musím jim ujet. Onem, rychle, než vyhlásí pátrání, musím jim ujet. Už se tam otočili. Tady bych to mohl zkusit vzít doprava. Třeba mi to vyjde. Pane bože, pozor! Podle mě už se despavnuli, podle mě už na mě nepojedou. A jestli jo, tak to bude hodně skem, tyjo. Dobrý. Je to v pohodě, už tady nejsou. Já můžu zaparkovat to auto do Salieriho baru. Tohle se trošku posralo, ale nedá se nic dělat, dámy a pánové. Nic si z toho nedělej, Tome. To se někdy stane každému, za to jste nemohli. Vymysleli jsme s Vincenzem nový plán. Bych nám řekl, že má Sergio milenku, u které tráví hodně času. Dnes by tam měl zřejmě být. Vincenzo udělal pro Sergia takové malé překvapení. Správně. Tuhle bombu přiděláš pod jeho auto. Pak už se jenom budeš dívat na ohňostroj. Sergio obvykle odjíždí ve 4, takže si pospěješ. Tentokrát to musí vyjít. Jeho milenka bydlí v jednom domě v Oakwoodu. Že je Sergio u ní, poznáš podle toho, že má před domem zaparkovaný svůj drahý sporták. Do něj dej tu bombu. Tohle vypadá snazší. No, tentokrát jdeme dát bombu. Já jsem si myslel, že půjdeme vykropit právě k té restauraci teďka, nebo ne k té restauraci, ale tam na to parkoviště, ale očividně ne. A co já si vezmu za auto, dáme pánové? Já si vezmu tohle 100, už jenom protože ho jdeme hodit do vzduchu, tak si ho rovnou vemu. Bude to asi takový rozumný, víš co? Ne, a hned jsem ho rozmrdal. Je to easy, tahle mise. Tady se vůbec střílet nebude, nebo teď ne, jakože ne celá mise, ale zrovna tady v té části. Je to taková pohodička, takže jestliže mě nikdy nevyčapou Bengáči, tak to bude v pohodě úplně totál. Projedem to tady tunelem a přemýšlím, kudy to vzít dál. Já bych možná pokračoval jako trochu rovně,
Já vůbec teda teď nevím, kam jedu. Nebo kudy se tam dostanu. Jehle, policajti. Co? Teď jsem jel trochu nad limit a oni mi nic neudělali? To je takový nějaký divný. Sakra červená. Vezmu na mé pochodníku. Ha, já jsem s váma vyjebal. Mějte se hezky. Tady bych jel asi rovně a vzal bych to přes ten padací most doleva, doufám, že nebude dole. Nebo... Doufám, že bude dole právě, že nebude zvednutej, tak jsem to chtěl říct. Pak vlastně pojedeme k té restauraci, kámo, co to mám furt s restaurací do prdele, u restaurace už jsme byli. Ale prostě pojedeme tady do toho downtownu, že jo, na to parkoviště k tomu domu, tam jakoby vpravo dole, jestli mi rozumíte. Teď nevím, proč jedu takhle debilně, když se tak nad tím jako přemýšlím, když stejně pojedu do Oakwoodu, nebo kde to je. Mám pocit, že v Oakwoodu. Nebo u Oakwoodu. Že to nejsou policajti. Já jsem si myslel, že to jsou policajti. Ale tamhle pěšák, ten mě nezajímá. Tak to tady prohulím úplně nevídaně. Akorát doufám, že teďka teda nikde nevychytám, ty vole, nebo respektive oni nevychytají mě. No, pokud se nepletu, tak by to mělo být tady doprava a následně hnedka doleva. Ty vole, ne, taxík vymrdanej, vole, kurva. Jo, je to tam, je to přesně tak, jak jsem si myslel. No a teď je na tom celý to nejvtipnější, že jdeme odpálit úplně to samý auto, co mám. Čum na to, ty vole. To bude ono, tak se na to podíváme. Jo jo, akorát potřebuji, aby zalez ten Lojza, takže já to tady takhle zaparkuju. Počkám, až zaleze a odjedu. To bude asi úplně nejrozumější, chápeš? Tak hele, teď na něj pěkně vidím tady odsaď. Uhní, bábo. Tak. No. Ale já si stoupnu, kam si mám stoupnout, ty vole, abych ho viděl, až zaleze. Třeba sem, takhle naproti, to stačí úplně bohatě. Hele, už to dopálil, mu tam konečně můžu narvat tu bombu do toho auta, i když ono se to stejně posere. No ale to už je věc vedlejší. Prostě mu tam tu bombu namontuju. A jdu zase zpátky k autu, no. Joj, teď mě tady málem přejelo auto. To je dobře v prdeli. To ne, hej, hej, stop, kurva, stop! Do prdele, tahle holka musí být pěkně nažavená. Ta jeho holka vyšla ven a nasedla do toho auta. Já nevím, asi ji opučil, nebo... To se prostě občas stane, nedá se nic dělat. Toho chlapa musíme dostat, i když se zdá, že nám štěstí moc nepřeje. Teď to uděláme, jak nejjednodušeji to jde. Sergio se schází v downtownu na parkovišti u restaurace Rainbow Garden se svými bookmakery. Přijedete tam, Pauli vystoupí a odělá toho chlapa ze samopalu. Ty budeš jenom řídit, Tome. Teď toho grázla dostanu, pane, to vám slibuju. Sklapne ani nebude vědět jak. No tak jen do toho, hoši. A dělejte, ať tam Sergio ještě zastihnete. Ne, ono nám to dalo to samé auto i na tuhle misi, no tak to je asi úplně jedno. Nevadí, a přeci jenom je to restaurace, tak jsem to říkal dobře, je to restaurace na Rainbow Garden, či jak se to jmenuje. Takže přeci jenom jsem říkal správně, že to je restaurace, vidíte to? Já jsem se nemýlil. Akorát něco v duchu mi říkal, že to restaurace není, to nevadí. Každopádně teď jsme si to uvedli na pravou míru, jak to je. Takže to prohulím rovně a pak vlastně jedem taky víceméně furt rovně, to je pohodička.
pohodička číleček, tady snad pokud mě nezastaví bengáči, tak jsme tam hnedka prakticky. No, jakože tamhle jeli do té ulice vedle, tak to nemusím vůbec stresovat, to je úplně v klidu. Most je dole, zvednutý není, to je taky na pohodu. Se taky dá projet krásně tady. No, tak teď doufám, že tady na ty rovince je nepotkám a je to v pohodě. Sleduj, hele. No. A jo, akorát pěšák, tak ten mě nezajímá. Nemůžeme tam vlítnout s kolonou chlupatejch u prdele. Tak parchante, pan Salieri tě má už plný zuby. Táni do pekla! Kurva, myslím, že tohle značně mění situaci, páno. Odprásněte toho kreténa! Zastav na tom parkovišti. Tamhle ty chlapci v černy. To jsou oni. Plán B, Buglo se to nevadí a já jim zkusím ujet, dámy a pánové. Sice vím, že to asi nebude úplně ideální nápad, ale zkusíme jim ujet. Já si myslím, že tohle auto má dobrou akceleraci. Je to rychlý auto. A mohlo by nám to vyjít. To nám vyjde. Aspoň taky trochu na hajničky. Teď by nás ještě mohli někde zastavit policajti, aby to bylo zajímavější, samozřejmě trošičku, ano, ano, ano. Akorát by bylo ideální, kdyby do mě nebourali a nestříleli. Já je zkusím natlačit na lampu. Výborně. Dostali takzvaně lampu. A tady už jim snad ujedeme. Já doufám, že je nemusíme vykropit, že jim fakt jako ujedeme. Ty vole, oni se převrátili zpátky na kola, teď to vypadalo tak jako zajímavě už. Tak pojď, na kterou stranu pojedeš? Tady na tu? Dobře, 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 tak fajn, papej. Napapal se, jo, je to dobrý, je to v pohodě. Asi to vypadá, že jsme jim ujeli. Jo, ujeli, je to pohoda, už můžeme jít zpátky do Salieriho baru. Akorát se nesmím tady vyjebat. Tady pomůžu trošku ručkou, ale to bych měl stihnout úplně na pohodu. I s prostřelenou nádrží. Pak koukám, teď tam je půlka. Když si vezmu, že už jsem v tunelu, tak to je úplně na pohodu. Tady to máme už jenom víceméně prakticky furt rovně a pak už se tam nechá blíst jakýmkoliv směrem do toho Salieriho baru, kdy tam nemusíme zajíždět až do dvora. A i tak nám to krásně vyjde. Co víc si přát, než takhle dojet s plnou nádrží, nebo s plnou ne, s půlkou nádrže prostřelenou do Salieriho baru úplně na pohodu. A na pána. Po všech těch průserech dal Salieri tu práci jiným lidem. A já jsem s nima jel jenom jako taková pojistka. Teď tady pěkně čum a hlavně nic nedělej, ať zase něco neposereš. Amatér.
proč se ty závod nezavírají? Jeď! Profíci skurvení. Tak dámy a pánové, tady na tý misi mě sere jedna jediná věc a to je to pomalý auto, který není tak rychlý nebo tak dostatečně rychlý na to, abych jel furt za ním a on mi stíhá ujet a to je jediný, co fakt jako na tady tý misi fakt nenávidím. Ještě, že on je takový koště a furt boura, to je jediná výhoda. Moment. Ty vole, nemá tady hrát hudba. Nějaký divný. No nevadí, já vám ji tam přidám jakoby potom, ale každopádně on mi začíná ujíždět a to není dobrý. Mně to vůbec nejede, ty vole, a ten kokot mě tady vybrždí. Debílek, ty vole, ne, dobrý, tak nějak ho stíhám, je to v pohodě. Ujíždí mi tak nějak extra. Já se zkusím dostat před něj, jestli ho předjet... Hovno. Tak že by ve finále to auto nebylo tak špatný, jak si myslím. To auto podle mě tak špatný nebude. To je jenom asi v mojí hlavě, to mám takhle zafixovaný, kurva! No, tak teď jsem se parádně vymrdal, super, to co víc si přát, už mám životy dole. No, to se hodí na tuhle misi, určitě, že ano. A tak furt mám 87, to je skoro 90 a 90 je skoro plný. Takže dalo by se to považovat, že mám furt plný životy. No, stres. Musíme to vidět trošku optimisticky, dámy a pánové. Mám tady trošku ujedu. Dej mi boosta, dělej, vybrzdím tě. Hajzle, stůj ti říkám, stůj! Sráči! Ježíš, tamhle zase jdu bengáči, kurva, a on mi ujede. No to ne, no to ne, prosím jen to ne. Proč se to musí takhle srát? Naštěstí ty bengáči jsou dost pomalí a ujedu jim. Já se bojím jenom toho, aby mě ty bengáči neramovali, to je jediný z čeho mám jakoby takovej strach tady, no. Ale ináč víceméně pohoda, pohod kalustr. A já si tady zahraju ještě na Beyblade'a. Ne, on mi ujede, ne, prosím, prosím, jenom to ne. Jaj, bengáči. Ne, dobrý, tady mi snad neujede, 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 neujede. Ne, v pohodě, tady mi neujede. Čumíte! Zapte toho bastarda, co jede za mnou! Tak vylez, bastarde! Ty kráso, hnedka začínáme s pár životama, ale to se nějakým stylem nechá. Počkej, ne, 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 to jsem posral úplně nejvíc, nevadí. A nakoupil jsem za málo, to není tak nejhorší. Tohle. Tamhle je, to musím sundat. Dobrý. Počkej, je to tady přeskočit, třeba nejde, toho kolt asi na dálku nevezmu, no to je škoda. Tak si tady vezmu Thompsona, pobírám, ne, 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 kde je, kde je, já ho nevidím, dáme páni, kde je. Jo, on je za tím trakem, už ho vidím. Jak to, že mě může prostřelit a já jeho ne? Co to je za poděli tady? Já si tady vezmu ještě to kolta pro jistotu, člověk nikdy neví, co se stane. Můj plán je následující, vezmu to tady doprava, projdu to tak nějak celkově a pak se dostanu k Morelovi. Ale když to projdu tady tudy, tak by mi to mohlo vyjít. Nebudu říkat, že mi to vyjde, ale říkám, že by mi to mohlo vyjít.
protože se obávám, že tady dostanu někde vykropeno, protože vím, že tady někde byli. Jo, to je přesně ono, já jsem si myslel, že bude až tam za tím druhým právě. Dobrý. Jdem dole, ještě tamhle toho trefit. Sakra, nemá tady někdo Thompson, to tady musí mít všichni brokovnice. Sakra, retardovaný ty vlastně mám brokovnicema. Potřebuji Thompsona. Tak to vypadá, že tady už nikdo není. Ale mám takový pocit, že jsou tady v té budově. Nejsem si úplně jistý. Počkej, tam zkusím no to víš, že tam jsou, hele. Takže tady dostane vykropeno, tenhle tady taky dostane vykropeno. Má jedinou nevýhodu v tom, že jsem ho předtím viděl. Jdeš nebo nejdeš? Nejdeš, tak umři, fajn. Tohle dostal trošku vykropeno z dálky. A tamhle další. Kaž, trefím ho, netrefím ho. Nevadí, je tam jenom jeden nebo tam jsou dva? Kolik jich tam kurva je? Jeden tam je jenom. Můžu takhle pár nasázím a ono ho to vyndá. Jo, dva tam jsou, přeci jenom tam jsou dva. Nemá tady někdo Thompsona? Asi úplně ne, tady akorát pampa, aha, hele, tamhle už to zase někdo kropí. Já kdybych střílel do nich a ne vedle, tak bych možná náboje měl. A nehaluzil bych tady se 14 nábojema, jak teďka. Seka, dostanu sem nahoru. Tak vykropím to s tou pampou. Kurva, odkaď mě kropí zase dement? Odkaď mě šutí ten debil? Tamhle odsaď, to možný? To možný, že mě šutí zrovna on? Ne? Není to možný? On mě tady šutí ještě jinej. A já nemám do prdele, vole! On je tady? Kde se tady do píči vzal? Kam mám jenom 4 životy, tak to je hodně vajzlu, to je hodně vajzlu. A v tom snu mám 4 náboje, no tak to je fakt super. Hej, on ten kokot spadl z toho okna. To mě poser. No super, mám brokovnici, ale já bych potřeboval spíš najít jako lékárnu, není tady někde lékárnička. Tady jsem docela hodil lékárnička, dáme pánové. Počkej, myslíš, že ho tam vyklepnu s tím koltem? Je tam nebo tam není? Už asi mrtvej. Podle mě je mrtvej a tak si vezmu pampu, ne dobře, Thompsona. Já vím, že teďka mi stačí, abych dostal jednu a jsem mrtvej, jo. Hej, proč začal utíkat ten debílek? Tak teď to je docela challenge, ty vole. Po 4 HP. Ty krávo, no tak to jsem si vybral dobrou misi, ty vole, a začal jsem ještě líp. A hele, a jsem down. No jasný. Cože? Je úplně zázrak, kámo, že jsem to přežil. Chci radši reloadnu gunu. Čiže tady Colt. Colt, kde? Ty vole, tak tohle byla klika, že mu došlo náboje. Do píči, není tady lékárna, kámo, potřebuji lékárničku. Kámo, tady fakt není lékárna, to jsi prdel. No tady nikde není lékárna, kde bych tady kurva mohl někde najít lékárnu? To je v hajzlu tohle. Jakože fakt nutně potřebuji lékárničku, jinak jsem těžce v prdeli a ona tady nikde není. Už to tady procházím, ty vole, všude možně koukám, jestli třeba na zdech není. Jako já vím, že jdu asi blbou stranou, jo, tady si radši přebiju, protože je mi jasný, že tam budu stát. Zkusím, je to mafián nebo ne? Je to mafián. Tak, jeden dole, výborně. Tak, kde seš, vylez. Tam čumí, ale já doufám, že mě netrefí.
Tady by mě nemusel trefit, akorát problém je v mých nábojích a v mý střelbě a celkově ve všem. Co se týká mě, asi tak bych to specifikoval. Náboje v píči, životy v píči, střílet neumím. Já jsem tuhle misi fakt dosral úplně nejvíc, jak jsem mohl. Hele, tady mám nějaký náboje. Aspoň něco. Oh, super, není tady někde lékárna, tady by mohla být někde lékárna, prosím, ať tady je lékárna. Oh, aspoň těch 50, aspoň těch 50 mi to dalo pecka. Hele, já si tady vezmu toho Springfielda, ten by se mi mohl hodit. A tamhle jsou kokoti s tom psnama, no jo. Teď já si poberu tom psna. Tam by to chtělo se trefit do něj. O, je dole. Tamhle toho nahoře musím vyklepnout. Jednu dostal, takže tři mu musím dát, jo? Jestli jsem pochopil správně. Tak čtyři teda. Pět. Dobrá. Tamhle na tý druhý je taky, akorát teda nevím, jestli je skrčený nebo stojí, ne, stojí. Spadnul, hej na dvě pěkně. To je dobrý, to je hodně dobrý, a teď mi řekni, kde jsou ty kojoti s těma tom psnama. Jakože by tady nebyl jeden jediný s tom psnem, tady je. Paráda. Tohle vyhodím, vezmu si toho Thompsona, nebo co to, jo, Thompsona měl. Je to v pohodě, měl Thompsona, mám plný zásobník. Ty vole, co víc si přát. Ten má dárek od Ježíška tohle. Jediný z čeho mám strach, že dostanu vykropeno hned, jakmile tam vlezu. Tak a teď jak tady vedou ty koleje, ty vole? Ukaž, tady to je, jo, tady je to zapojený správně. Tady vyhybka není a je to zapojený správně jináč a tady je to zapojený špatně. Dobře. Teď je to zapojený správně. Tak, tohle teda odhodím dolů. Ať to jede, ať to fičí. A jdeme tady k těm dveřím, no, kam to pojede. Ale ty to tam pěkně najebe. Paráda. To se ti nepovedlo, ne? Nevím, o co se to snažíš, parchante. Brácha tě sejme i s celou tvojí rodinou. Rovnou to zapal si v prdeli. Sem se nedostaneš, magore, rozumíš? Na mě jsi krátkej! Hej! Slyšíš? No, už na něj tak krátkej nejsem a můžu jít dovnitř. Jo, tamhle je jeden. Musím vyklepnout. Já se bojím, že stejně dostanu vykropeno, ale... Ale víš co, co neskusíš, to nevíš. Tak já tam zkusím naběhnout teda takovýmhle stylem. Pokropit je tady takhle. Hele, mám ještě 30 nábojů, tomuhle tady čumí prdel, tak ho trefím do prdele. Až tady ještě někde někdo, halo? A to měl pampu, okej. Okay. Ou, oh, tak teď jsem salek jak svině. To mi nedělej, kámo. To mi nedělej tohle z toho. Teď kde je ten Loiza?
Což jdu špatně, vole, že mi tamhle někde vyběhne. Hezky, pěkně. Tak všechno? Teď to nemyslíš vážně. Šťastný bastarde. No, já už jsem se lek, že vůbec jako žádná jako cutscéna nebude. A teď doufám, že můžu ukrást tohle auto, protože jestli ne, tak mě jebne a musím si jít někam ukrást jiný. Tenhle typ ještě neznám. Do prdele, ty vole. Jak je to možný? To je těžce v hajzlu. Nevadí, tak si musím jít ukrást někam jiný auto. Můžu jet za Lukasem? Můžu jet za... Lukasem, do prdele, tak tohle není dobrý, tohle není dobrý, tak to si musím reloadnout a honem na ně. Kurva, kde si jich tady tolik vzalo do hajzlu? Kámo, tady jich nikdy tolik nebylo. Oni to sem normálně vyrašovali hajzly. Ty vole, odkaď, odkaď, odkaď. Hej, tak ale co to je? Umři! Ještě někde nějakej? A doufám, že ne. Hele, Colt. Ten se možná hodí. To jsem úplně nechtěl udělat. Potřebuji to Thompsona, já jsem ho chtěl jenom přebít. Tady si pozbírám náboje. A doufám, že můžu jít ven. Jo, dobrý, pohodička. Tady si ukradnu auto a jedeme teda za Lukasem, dámy a pánové. Tohle byla jednoduchá msa, dost tak jako přemýšlím, že když to nějak šikovně sestříhám, tak bych to mohl použít asi jako jedno video. Sice to bude malinko delší, ale to už jsme tady taky jednou měli a taky jste na to koukali, takže... Když tak si to pustíte víckrát. Ale myslím si, že jako to dáte, dámy a pánové. Co jsem koukal u posledního videa, tak tam jste to dali docela jako v pohodě. Já přemýšlím, jestli mám jít za tím Lukasem nebo ne, ale asi pojedu, protože tam je přece jenom nějaký dialog, ale teď vám to prostě hodně zrychlím, hodně zkrátím. Buď to tam hodím nějaký timelapse, až tam dojedu, anebo hodím prostě prostřih. Tebe mi sesílá samo nebe, Tome, potřebuju rychle odvoz. O, paráda. Jsme u Lukase, super. Co se stalo? Volal mi jeden známý, že našeho společného přítele postřelili v čínský čtvrti. Leží tam v uličce blízko náměstí a potřebuje pomoc. Musíš pro něj zajet a odvízt ho k doktorovi v Oakwoodu. V Oakwoodu je nemocnice. No tohle je ten doktor, co si k němu jednou vez sama. Jo, jasně, pamatuju si ho. Tak co, uděláš to pro mě? Když mě pak vyčistíš krev z potahu, tak určitě. Spolehni se, teď si ale pospěš. No, teď si nejsem jistý, jestli tohle auto je úplně ideální na to odvážet postřelenýho týpka, jestli jsme si spíš neměli někde ukrást nějaký rychlejší, ale dejme tomu v pohodě, zkusíme to. Taková další challenge v téhle misi, dámy a pánové. Jak říkám, v téhle misi asi budou docela dost prostřihy, protože a poněvadž, když vidím, jak dlouho už to nahrávám, tak jako nechce se mi to úplně natahovat jako na hodinu, chápeš, jo? Říkal jsem stát. Jo, pohoda, hele, už jsme tady, už jsme u toho týpka postřeleného a teď otázka zní za jak dlouho, jak rychle se dostaneme za tím doktorem. Já si zkusím zaparkovat takhle, snad to pomůže. Konečně, vás posílá Lukas. Jo, co je mu? No co asi, nakoupil to z 45. Ten druhý týpek je na tom ale podstatně hůř, takže jet do nemocnice není zrovna nejlepší nápad. Vemte mě k doktorovi do Oakwoodu. Tak rychle, jestli se na ně někdo nepodívá, moc dlouho to nevydrží. Dobře, jdeme na to. Zatraceně, tohle se může stát jenom mně. Jo, dobrý, nasad si na správný místo, je to v pohodě. Teď to nevzdávej, kamaráde. Za chvíli budeme u doktora, ten už se dá dohromady. Já se snažím se tam dostat rychle, ale tohle auto jako nemá skoro vůbec akceleraci, to auto nejede. Jenom teďka jediná nevýhoda jsou bengáči, protože nemůžu zastavovat, nemůžu moc zpomalovat a prostě musím jet. Jo, počkej tomu týpku, i takhle jako ubývají životy tam vlevo dole, jo, aha. No, už chápu.
Uhni debílku. Já musím jet, vole, já mám v autě, vole, postřelenýho týpka, vole, uhni do píči. Kámo, já vůbec nevím, jestli jedu dobře nebo špatně, kurva, kam vůbec jedu, ty vole. Tady, prosím, prosím, ať jedu dobře, ať to nikde neobjíždím, ty vole. Jo, vypadá to, že to, jo, trefil jsem to, paráda. Stihl jsem to. No, takže ono asi nezáleží, jak moc rychlý auto mám, takže to je tak nějak v pohodě. Těch policajtů. Ať ten policajt za chvíli zmizí. Tady to je, zastav. Díky moc. Tak pojď, kamaráde, už jsme v bezpečí, doktor se na tebe podívá. Ježiš, to je bordel. Mám celý auto od krve. Doufám, že má Lukas hodně mejdla. A teď za ním musíme hodně rychle dojet. A pak zpátky do baru. A tím to dneska končí, dáme pánové. To celý šílenství je za náma, ty vole. Ty 4 HPčka, všechno jsem to dal. I když teď řídím zase jak prase, jo, ale... Kámo. Jako fakt jsem nečekal, že to dám s těma 4 životama, ty vole, tam to bylo fakt jako hodně napínavý, tam fakt jako kdybych nakoupil byť jenom jednu, tak bych zdechnul. Nebo možná, že jednu, dvě, ale ty dvě by byl fakt jako limit. To jako nevím kam a jak by mě musel trefit, aby mi dal, vole, třeba za 3 životy, jo. Spíš si myslím, že bych dostal instantně za 4 a nazdar. Goodbye, good night. Já nechte mě bejt, policajti, kurva, už. Pane bože, pozor! Prosím, mě nechaj bejt, ty kreténi. No, nice, pohodička, potka klídek. Já jsem s nima vymrdal. To jsou kokoti. Tak já jdu za Lukasem, víš co? Tak co, v pořádku? Jo, jsou u doktora, bude OK. Ani nevíš, jak se mi ulevilo. Je to můj dobrý přítel, jsem ti strašně zavázaný. No, jestli seš mi fakt zavázaný, tak bys mi mohl vyčistit sedadla od krve tvýho kámoše. V autě to vypadá jak na jatkách. Neboj, Tome, to dám do pořádku. No, to doufám. Do prdele, chudokrevnej ten chlap teda rozhodně není. To bych řekl. Tam vzadu jak nějaký zatracený vodotrysk. Akorát, že voda se zatraceně líp dostává z potahu. Stačí počkat, až uschne. Možná bys tu krev, co zviždímal z hadru, mohl darovat do nemocnice. Už je to zředěný mejdlem. Aha, to mě nenapadlo. No nic. Dneska pro tebe mám skvělou mašinku a nedá to ani moc práce si ji vypůjčit. Žádná krev? Ne, to rozhodně ne. Na nadzemním parkovišti na Central Islandu parkuje parádní sporták. Stačí tam zajít a odjet. Co zámky? Nic neobvyklýho. S tvýma zkušenostma to bude hračka. Jenom dávej pozor na vrátnýho, ať na tebe nezavolá Poldy. Dobře, díky, Lukasi. Oh, Bruno Speedster, kámo. Tak to se nám přesně hodí. Na sedadlo jsem ti dal ručník, abys neměl mokrou prdel. No tak to je fakt skvělý. Já už vím, jaký parkoviště na Central Islandu, on myslí tamto, kde jsme kupovali ten chlást vlastně. Jak nám to tam překazili a šutilo se to tam, jak tam byl mise skvělý obchod. Ty vole, mě to zase překazují bengáči, ty vole, já se to poseru, vole. To je prostě moje noční můra, policajti tady v té hře, ty vole. I když jako možná, že kdybych jim zastavil, tak by se to nechalo vyřešit, jo, a pohodička, no, tak teď už ne. Teď už se nedá dělat nic jiného než jet. Au, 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 au.
Tak, najít na tu trávu. A ideální by bylo, kdybyste tam zapadli. Ne, nezapadli, to je taková škoda. Tak je tady trošku povozíme, ne? Ale to vypadá, že spíš oni povozí mě. Dobře, tak já se nebudu hejbat a sleduji, jak vyndám tom psna. A šohaj ty kundo. Hotovson, vybaveno. Akorát mám pocit, že teďka sem přijedu do další bengáči. A to víš, že to tak je. A tak. Ne, umři. Tak já se tady teďka počořím to autíčko. Dobře, nepočořím, oni už zase jedou tyhle ty kokoti. Ale jo, počořím, to stihnu, hele, šohaj. Potřebuji přebít. Teď to půjde. Ne, dostal, je to dobrý. Je to dobrý, dostal vykropeno, já se dám do auta, teď už vědí píču a já můžu jet. No, konečně mám taky nějaký rychlý auto, ty vole, já nemám jenom takový pomalý sračky, ty vole. Nechápeš to, ty vole, před chvíli jsem byl, ty vole, na parkovišti a už jsem pod tunelem, chápeš, nebo v tunelu, ty vole, prej pod tunelem, ty vole, jmene, co to meleš? Jaj, benga, no to ne, už jedu, kurva, já mám jenom 15 hápeček, to není dobrý, more, pomoc. Tak drifta, prosím, ať to vyjde, já to potřebuji, ať to vyjde. Zastav, a vystup, dělej, prosím, ať mě neviděj. Nice, hezky, pěkně, ty kráso, hele, dámy a pánové, tak tohle bude asi z tohohle dílu všechno. Já vám děkuju, že jste dokoukali až sem. Komu si videjko líbilo, hoďte tam palec nebo odběr, kdo nemáte, no a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videjka, takže zatím zdarec.